Dámy a pánové, dovolte mi vás přítel u dalšího videa a tentokrát se podíváme na to, co to byly křížové výpravy. Křížová výprava je obecně putování, na jehož konci se bojuje ve jménu křesťanství proti nějakým nekřesťanům. Důležité je, že ji vždy musí vyhlásit a posvětit papež. Ze začátku se takové výpravy podnikaly, když křesťané chtěli osvobodit nějaká posvátná místa, především Jeruzalém ve svaté zemi, protože tam leží Kristův hrob. Později se křížové výpravy vedly proti kacířům a pohanům po celé Evropě, třeba proti Prusům nebo Husitům. To už jsou ale témata pro další videa. V tomhle se podíváme jen na ty tři původní křížové výpravy od 11. do 13. století. Takže proč vůbec začaly? V 11. století patřilo město Jeruzalém Fátimovcům, tedy arabským muslimům. Ale ti sem křesťanské poutníky pouštěli a vzájemně se tolerovali, takže to by ještě nebyl důvod k útoku. Svaté země se ale postupně zmocňovali kočovní Turci ze střední Asie, a když v roce 1078 dobyli i Jeruzalém, nechtěli tam křesťanské poutníky pouštět a nebo si za to účtovali nekřesťanské poplatky. Selčučtí Turci zároveň útočili na Byzancii a byzantský císař Alexios prosil o pomoc papeže, takže to vlastně byla i příležitost, jak trochu usmířit západní katolickou a východní ortodoxní církev. V roku 1095 do Jeruzaléma vtrhli egyptští arabové a vyhnali i zbylé křesťany. A tak papež Urban II. Vyhlásil na koncilu v Clermontu první křížovou výpravu. Cíl byl jasný, ochránit boží hrob v Jeruzalémě a všechny křesťany, kteří k němu putují. Účast byla ohromná, protože šlechtici ve výpravě viděli příležitost, jak na Blízkém východě získat nějaké území a nadšení kazatelé přesvědčili i mnoho chudých křesťanů, kteří zase věřili, že se i takhle odčiní své hříchy. Kdo se chtěl k výpravě přidat, přišel si na oblečení nebo na výstroj veliký červený kříž a začal skandovat Deus vult, tedy Bůh si to přeje. Těmto bojovníkům se podle kříže říká křižáci. První vlnu tvořili chudí severofrancouzští sedláci vedení fanatickým knězem Petrem Poustevníkem z Amiens, kteří se spolu s dalšími menšími skupinami vydali na cestu v roce 1096. Cestou útočili na Židy v různých městech včetně Prahy a už na Balkáně jim došly zásoby. Rabovali proto vesnice, dokud nedošli do byzantského centra Konstantinopole, také zvaného Cařihrad. Císař byl trochu nešťastný, že místo profesionálních rytířů dorazili jen mizerně vybavení rolníci, ale protože v jeho zemi stejně jen kradli zásoby, nechal je převést do Malé Asie, aby mohli pokračovat k Jeruzalému. Dostali se na malou pevnost bez zdroje vody, ale v tom je obklíčili turečtí sultáni a kdo neumřel žízní, toho probodli šavlí. Jenom zlomek se zachránil útěkem. Mezitím už byla naštěstí na cestě druhá vlna. Desetitisíce šlechticů a rytířů, mezi nimiž bych mohl zmínit Godefra z Bouillonu, Huga z Vermondua, což byl bratr francouzského krále, nebo Roberta Normanského, to byl zase syn Viléma dobyvatele. Někteří si mohli dovolit lodě, takže z italských přístavů dopluli rovnou do Konstantinopole. Odtud se vypravili na Jeruzalém, ale většina z nich do cíle nedorazila. Často se jim po cestě nějaký kraj tak zalíbil, že se prostě zastavili, dobili ho a usadili se tam. Takhle vzniklo podél pobřeží několik křižáckých států, třeba Edesa, Tripolské hrabství nebo Antiochie. Asi 20 000 mužů každopádně došlo až do cíle a po 5 týdnech v červenci 1099 Jeruzalém dobili. Přitom povraždili skoro všechny místní a to včetně křesťanů. Úkol byl nicméně splněn. Ochráncem svatého hrobu se stal Godefra a křesťané opět měli přístup k místu, které pro ně bylo tak důležité. Chrám božího hrobu byl sice zničený, ale křižáci ho postavili znovu. Navíc se seznámili s arabským světem, který byl oproti Evropě v mnohem napřed. Arabové se například pravidelně mili a také měli knihovny plné spisů řeckých filozofů, na které se v Evropě už dávno zapomnělo. První polovina 12. století spočívala hlavně v tom, aby křižáci Jeruzalém a své nové státy ubránili. Přidal se dokonce i norský král Sigurd, který jako vikingové vyrazil na lodi kolem Evropy, aby křižákům pomohl s dobýváním města Sidon. Na Vánoce roku 1144 se ale křižákům přestalo dařit a Turci se zmocnili Edesy. Papež Evžen III. A Bernard z Clairvaux
Hned začali plánovat druhou křížovou výpravu a přemlouvat samotné krále evropských zemí. V čele tedy stál francouzský král Ludvík VII., král svaté říše římské Konrád III. A zapojil se i český kníže Vladislav. Vypadalo to nadějně, ale vzájemná domluva byla problémová. Konrádovi se nechtělo čekat, vydal se napřed, rozdělil své vojsko na půl, obě armády byly brzy poraženy a Konrád navíc onemocněl. Ludvík měl sice lepší vojsko, ale sám nebyl dobrým vojevůdcem. Místo Edesy se pokusili dobít Damašek, ale Turkové je předběhli a celá výprava tak skončila v roce 1149 skoro bezvýsledně. Chvíli se zase nic nedělo, ale pak přišel sultán Saladin, sjednotil velká území v Egyptě a Sýrii a při bitvě u Hattiny v roce 1187 obklíčil oázy, aby se křižáci nemohli dostat k vodě. Tím je oslabil natolik, že se mu krátce na to povedlo dobít Jeruzalém. Křesťanům se ale nepomstil a nechal je žít. Papež Řehoř VIII. Ihned vyhlásil třetí výpravu a jeho vyslancům se opět podařilo usmířit několik králů. Francouzského Filipa II. Augusta, anglického Richarda zvaného Lví srdce a římsko-německého císaře Friedricha Barbarosu, což znamená Rudovous. A zase se přidalo i vojsko Čechů pod vedením jistého Děpolta. Němcům i Čechům se docela dařilo, ale pak Barbarosu asi ranila mrtvice, když se koupal v řece a tak se utopil. Filip a Richard měli dorazit po moři, ale to by nebyli Angličan s Francouzem, aby se nepohádali. Richard se odpojil a místo Jeruzaléma dobil Kypr. Znovu se potkali u pevnosti Akko, kterou spolu se zbytkem německé armády dobili, jenže se kvůli tomu taky znovu pohádali. Nemohli se dohodnout, kdo má na vítězství největší zásluhu, a Filip se nakonec urazil a odplul. Richard pak Saladina ještě několikrát porazil a domluvil se s ním, že křesťané budou moci Jeruzalém navštěvovat. Hned na to se musel vrátit do Anglie, aby zastavil svého bratra Jana Bezzemka a tak v roce 1192 skončila třetí křížová výprava. Saladin křesťany do Jeruzaléma pouštěl, ale jeho nástupci už ne, takže přišel další papež a další výprava. Taktika byla tentokrát jiná. Křižáci nemířili do svaté země, ale do Egypta, k sídlu muslimských sultánů. Nikdy tam ovšem nedopluli, protože je pořád něco zdržovalo. Nejprve museli dobít zadar za to, že jim Benátky půjčili lodě a pak si zajeli do Konstantinopole, aby pomohli císařské rodině zpátky na trůn. A když císař Alexios nesplnil, co za pomoc slíbil, křižáci Konstantinopol dobili a vyhlásili kolem ní vlastní latinské císařství. To byla pro Byzancii velká rána a přispělo to k jejímu pomalému zániku. Velmi zvláštní příběhy přinesl rok 1212, kdy se začalo věřit, že dosavadní pokusy selhaly jen proto, že je vedli hříšní dospělí. Francouzský mladík jménem Štěpán a německý jménem Mikuláš proto zorganizovali výpravy, kterých se zúčastnilo 30 000 dětí. Německá skupina došla do Říma a tam se otočila, ale francouzské děti prý dopadly strašlivě. Nějací obchodníci jim slíbili převoz do svaté země, ale místo toho je odvezli do Afriky a tam je prodali do otroctví. Nejspíš to ale bylo trochu jinak a celý příběh o dětských výpravách vznikl z několika nesouvisejících historek a z chyby v překladu. Latinské pueri znamená chlapci nebo děti, ale také přeneseně chudí. Křížových výprav bylo celkem 9, ale ten zbytek projdeme už jen hodně stručně. Během páté výpravy němečtí křižáci dobili přístav ústí řeky Nilu, ale pak se nechali obklíčit na jejím ostrově a museli se vzdát. Se šestou výpravou císař Friedrich Štaufský otáhl tak dlouho, až ho papež exkomunikoval, což znamenalo, že ztratil podporu ostatních křižáků. Přesto se mu povedlo roku 1229 diplomaticky získat Jeruzalém, ale jen na 15 let, potom ho znovu dobili Turci. Výpravu číslo 7 vedl francouzský král Ludvík IX. Se svým obrovským loďstvem vyrazil do Egypta a vypadalo to docela nadějně, ale pak selhalo zásobování a křižáci museli zaplatit 100 000 zlatých mincí, aby se vykoupili ze zajetí. Ludvík se nevzdal a podnikl ještě 8. výpravu, ale zbytečně ji vedl přes Tunisko, kde on i jeho vojsko podlehlo jakési epidemii. A zbývá poslední, 9. výprava. Anglický princ Eduard měl v plánu sjednotit křižácké státy a ještě si domluvit pomoc Mongolů, ale když dorazil na Blízký východ, bylo to horší než čekal. Jeruzalémské království i Antiochii obsadili muslimští mamlukové.
Chvíli se snažil, ale křižáci dál ztráceli území a poslední křižácká pevnost, zmiňované Akko, padla v květnu 1291. Zbytek křižáků se stáhl a od té doby už se žádný papež o osvobození Jeruzaléma nepokusil. Nakonec pojďme být optimisté a hledat světlé stránky. Kromě arabské vzdělanosti a vyspělé kultury se Evropané díky křížovým výpravám dostali také k obchodu s citrusy, rýží a kořením a italská přístavní města jako Benátky a Janov za tu dobu pěkně zbohatla. To bude už ale o křížových výpravách všechno, teď si běžte zkusit kvíz na našem webu, kartičky na zopakování letopočtu a taky nás nezapomeňte sledovat na Instači. Zatím čau čau.